Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího dílu pořadu v souvislostech. Letos uplyne šestisté výročí upálení mistra Jana Husa a to vyvolalo samozřejmě řadu diskuzí, také připomínek. A mimo jiné, papež František přijal ve Vatikánu českou delegaci, zástupce českých církví. Mezi nimi byl i patriarcha Československé církve Husické Tomáš Buta. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane patriarcho. Co pro vás osobně nejvíc znamenala ta, nebo co z té schůzky pro vás osobně nejvíc znamenalo, co nejvíc zarezonovalo? Um, myslím tu audienci u papeže Františka. Myslím, že celá ta atmosféra, která byla v určitém takovém střícném a přátelském duchu, se nás všech účastníků dotkla, nebo byli jsme tím velmi potěšení, že k tomuto přijetí u papeže Františka došlo právě v souvislosti s tím výročím mistra Husa. Co vy si představujete pod tím, když papež říká postava Jana Husa, jeho odkaz by mohl být naopak tmelícím prvkem výzvou k dialogu, k jakému? Jestli třeba křesťanské církve opravdu mají pořád co překonávat? Tak jistě, že jsou některá citlivá témata v naší historii i právě v historii naší národní. Ale přece jenom žijeme v nové době a i to slovo nový se v tom projevu papeže Františka vyskytovalo, jak ta nová situace nebo i nový pohled na minulé otázky. A on také i znovu vyzývá k určitému hlubšímu poznávání osobnosti a působení Jana Husa bez ideologizace, bez určitých předsudků. A to je, myslím, cené, že nejprve má být určité poznání právě i těch třeba komplikovaných, složitých, problematických bodů a témat naší historie. A teprve po tom poznání je ten dialog. Ale i to poznání je možná, aby bylo v tom dialogu právě. Máte pocit, pane patriarcho, že Jan Hus se stal pro českou společnost spíš jakýmsi možná vyprázněným symbolem, že se citují některé pasáže z jeho kázání, ale že třeba málo kdo ví, co tím Jan Hus myslel? No jistě, že může osobnost mistra Jana Husa být takovou určitou vyprázněnou postavou našich dějin a může k němu být přistupováno velmi, velmi formálně jako určitá látka historie. Ale přece jen v současnosti se ukazuje, že za to téma není nějaké úplně okrajové, že přece jenom jednak se konají různé vědecké, baratelské konference. Těch v poslední době je opravdu celá řada. I třeba katolické fakulty pořádají takové konference. A pak i různá místa, kde je třeba vztah k Husovi, nějakým způsobem už z té minulosti, tak se přece jenom různými těmi aktivitami, výstavami, setkáními, přednáškami toto výročí opravdu připomíná. Já se zeptám tedy ještě jinak, je co objevovat v odkazu Jana Husa, protože je to pro českou historii tak významná postava, že bez sporu se jí zabývaly mnozí historikové, i když třeba někdy tendenčně. Určitě je co objevovat. Každá doba si jednak promítala do té osobnosti ty své představy, ideály, ale současně i viděla nějaký ten důraz té osobnosti. Takže v určitém období, zejména ta druhá polovina 19. století nebo i počátek 20. století, určité národní důrazy v té osobnosti jako národní hrdina byl Hus viděn. Ale pak zase ty sociální důrazy. Myslím si, že naše doba by měla znovu se vracet k těm spirituálním a duchovním tématům. A to ten Hus bez zesporu je. Je to svědek Evangelia, svědek Kristův, je to člověk věřící, je to, je to teolog. A žil v určité době, velmi komplikované, složité době, ale právě on přináší ta duchovní témata a to je myslím to nové, co můžeme objevovat dnes. Co konkrétně se pojí pro vás s Janem Husem? Ono v Česku v Čechách rezonuje to jeho známé pro pravdu, za pravdu, ale málo kdo už ví, že pravdou myslel Jan Hus ve své době Ježíše Krista nebo slovo Boží písmo svaté, tak co pro vás rezonuje, nebo myslíte, že by mohlo zarezonovat pro současnou dobu konkrétně? Tak osobnost mistra Husa patří do středověku, kdy v té době bylo určité takové hnutí devocio moderna, kde šlo o prohloubení té zbožnosti následování Krista. A to se dá tento rys i na Husovi vidět. A je tam až takřka určitý asketismus u Husa. Ale současně, je i člověkem, který vnímá otázky, problémy své doby a ta jeho víra není jenom intelektuální, i když on bez sporu měl ty intelektuální také předpoklady, ale je to víra žitá, je to víra v životě, víra, která také má určitou solidaritu a soucit s druhými lidmi, i právě s těmi, kteří jsou na okraji. Myslíte, že Jan Hus, jako historická postava, možná i jako církevní reformátor, ještě nějak rozděluje českou společnost? Nebo věřící? Všechny ty obrazy přetrvávají do jisté míry, jak ten národní Hus, hrdina, tak i sociální, až tedy to bylo potom zneužito v takového sociálního revolucionáře. Skoro komunistu, ano, prvního tak komunistu. A také i ten hus konfesní. Ten byl teda v tom období 15. století a dále, kdy buď je na jedné straně svatý dokonce, protože třeba v tom utrakvizmu ho zařazovali mezi zemské patrony, anebo zas naopak někdo, kdo je mimo tu, tu církev. Takže toto může nějakým způsobem přetrvávat, ale přece jen se ukazuje, že hus může být určitým mostem a že žijeme v té souvislosti určitých kulturních pohybů, náboženských pohybů a že je potřeba vidět ty křesťanské kořeny a základy a proto. Teď myslíte to, že se Evropa ocitá v nebezpečí radikálního islámu? Může to být i takto Když viděno, mluvíte o náboženských pohybech, že Jan Hus ano. by mohl být jedním z kořenů křesťanství na v evropském kontinentu, jo, tak to myslíte? Hus patří ke křesťanství, ale současně je jistě důležité, že on vykládá to přikázání Kristovo lásky velice široce a e, velice... Hluboce, že lásku má být, nebo to přikázání lásky je i ve vztahu k pohanům, i ve vztahu třeba ke špatnému křesťanu, že to, to křesťanské přikázání lásky nevylučuje jiné lidi, že má, je v tom určitý takový základní přístup lidství. A to je, myslím, u Jana Husa zřetelné, že je tam jak to pojetí na národní národ, ale současně říká, že lepší Němec je mu blížší než špatný Čech. Potom je tam i to křesťanství, že je důležité ty bratry, ale pak je i v tom jeho pojetí i právě ten univerzalismus určité základní lidské hodnoty, které spojují i ty kultury a civilizace. Nedá mi se nezeptat, vy jako představitel Československé církve husické, která nese jméno Jana Husa v podstatě v názvu. Jak se vztahujete k tomu, co následovalo poté? To jsou desetiletí náboženských válek, a kdy husické hnutí se táboryte se nechovali zrovna ukázkově. Když jsme se teď bavili o radikálních islamistech, možná jejich jaksi vliv na kulturní památky a jejich přístup ním by se dal za určitých okolností i porovnat. Jak vy se k tomu vztahujete? No, mistr Jan Hus byl skutečně náboženský reformátor. Jemu šlo o proměnu duchovní obnovu božím slovem, výchovou, vyučováním. A násilí, můžeme říct, by mu bylo vzdáleno. Ale ten vývoj, který potom nastal, postupně vedl teda k nějaké radikalizaci k období křižáckých válek, období určitého radikálního toho husitství, které vlastně ten program bránilo nebo prosazovalo mečem. Ale je potřeba říci, že, že v tom pojetí České reformace nejsou jenom ty směry radikální, ale že tam je třeba ten utrakvismus umírněný a je tam pak i jednota brateská, která vlastně odmítá násilí, jako určitá radikální věte v té české reformace. Takže ta doba jistě byla velice bolestná, složitá, ale také, krutá, také právě jistě, jistě, krutá a, a, smutná, že tím, že na jedné straně stáli křesťané a na druhé také a bojovali spolu a dokonce i v rámci musictví vlastně také proti sobě bojovali, ty, ty strany, takže to je opravdu něco, co není správné. A stejně tak víra není možná, aby se vnucovala násilím nebo mečem. Tedy to chápu správně, že Československá církev husická se spíš nevztahuje k těm radikálním táboritům, kteří za sebou zanechávali i spoušť v rámci husických válek. A to myslím především na kulturním bohatství tehdejšího Českého království? Tak byla to, ta doba byla dobou válek, takže to nepřinášelo ty, Samozřejmě, ty hodnoty kultury. Humanismu a jistě. tak dále. Ale pak to další období, ten vývoj přece jenom přinášel rozvoj určité té kultury měst a i toho určitého umění. Co se týká těch teologických názorů, tak ti táboři měli také určité velmi radikální názory, blízké potom třeba světové reformaci. Ale ty politické souvislosti té doby vlastně vedly k tomu, že, že dochází i k tomu určitému. Politickému střetu. Ale ty původní motivy byly náboženské i u toho táborství, kdy nejprve se konaly poutě na hory, když tedy nemohli ti kněží, kteří se přihlásili ke kázat kalichu v kázat v kostelích, tak se schromažďovali na horách. Mhm. Byla to i doba určitého eschatologického očekávání. A tak ty původní motivy byly skutečně kázání Božího slova. A, a, tak pak prostě od válce obojí. už se, a v té, v té, válce se, se to trochu zvrhlo. To, se to <laughs> potom změnilo. Nakonec tedy v bytě u Lipan, která má různé pohledy, výklad rozdílný, naopak ta radikální strana byla poražena a dochází teda k určitému dalšímu vývoji, kdy ten utrakvismus dál působí. Ale není to už to radikální bojové křídlo. Zeptám se ještě na audienci setkání s papežem Františkem. Řekl byste, že nějakým způsobem ještě překonal Jana Pavla II., který jako první se za katolickou církev omluvil? za upálení Jana Husa, že se to dá ještě brát jako pokračování nějaké omluvy? No, velmi významné je, že navázal na Jana Pavla II., který už v tom roce 1990 se vyjádřil kladně o Janu Husovi a potom zejména v tom roce 1999 ve Vatikánu nebo tedy na Vateránské univerzitě. A to vlastně nyní papež František připomenul, ale dal to ještě do takových těch ekumenických souvislostí a my jsme byli i oslovováni jako přátelé. A on také i zdůrazňoval Ježíše jako přítele. Tohle téma a dokonce je tam v tom jeho projevu i, že vyzývá k určitým přátelským vztahům, v rámci i farností nebo společenství. Tedy a mezi jednotlivými církvemi. Mezi jednotlivými církvemi. A funguje to tak? V, reáli, v realitě, v reálu? Tak jistě, že na i těch místních úrovních se konají různá schromáždění v rámci třeba týdnu modlitev, nebo při různých příležitostech dalších. A že určité vztahy, poznávání mezi, mezi církvemi určitě jsou navazovány a probíhají, ale myslím, že opravdu tady je důležité, že že tedy papež František eh, osobnost mistra Husa ještě více zasadil do toho ekumenického kontextu. A ono to totiž souvisí... Jako by patřil tedy všem. Nebo? Může to být i takto pojato, aby tedy nerozděloval, ale aby spíš byl určitým mostem mezi, mezi církvemi, ale... Souvisí to s bohoslužbou k smíření. Od roku 2011 se setkává Ekumenická komise pro to husovo jubileum. A jeden z úkolů nebo jeden z takových přínosů této komise je, že byla připravena bohoslužba smíření. Ta bohoslužba se konala v Nepomucenu, v Kapli, kde byl přítomen kardinál Walter Kasper, který kázal, a byli tam ještě dva další kardinálové vedle kardinála Miloslava Vlka i kardinál Giovanni Coppa. Byli tam představitelé evangelické církve, představitelé husické církve, včetně žen duchovních. A my jsme společně vlastně tuto bohoslužbu smíření konali v tomto prostředí. A důležité bylo, že jsme se mohli Podívat na ty problematické, bolestné události našich dějin, jak českých, tak i evropských. A že jsme mohli právě pod dojmem i té návštěvy u papeže Františka k tomu přistoupit s určitou touhou po osvobození se od té minulosti a hledání těch nových vztahů a spolupráce v přítomnosti. Nedávno odvysílala česká televize taky v souvislosti s 60. výročím upálení Jana Husa film, kterýmu byl věnovaný, třídílný film. Myslíte si, že tyto mediální, možná řekněme zkrátky, nebo obrazy můžou věrně podat veřejnosti obraz toho, jaký byl Jan Hus, jak žil? Tak každé stvárnění i filmové nebo umělecké odráží i ten záměr těch autorů, takže abychom třeba i tento film chápali jako úplně věrný obraz té historické reality, to určitě tam je právě i ten prostor pro to vyjádření těch tvůrců. Autorskou licenci, jak ano, se říká. Současně se snažili určité ty třeba nové pohledy historické do toho filmu zohlednit. Určitě je důležité, že to téma navodí tedy ten rozhovor i třeba kritický, ale prostě o tom tématu vlastně se hovoří. Ale je i o tom třeba dokumentární film Druhý život mistra Nehusa, který zase přibližuje tu, tu tradici. Ale když bychom se ještě vrátili k tomu filmu, který vytvořil pan režisér Svoboda podle námětu paní Kanturkové, tak má takovou hodně pochmurnou, ponurou atmosféru ten, ten film a odráží dobu, která prostě byla, byla kritickou kritickou dobou. A jistě na to jsou různé pohledy, náhledy, ale přece jenom se tam i to téma té husovy víry nějakým způsobem promítá a je to určitý posun, než byl třeba ten film, který vznikl po válce. Tomáš Buta, patriarcha Československé církve Husické. Díky, že jste si udělal čas. Na Naschledanou. Naschledanou. Vám děkuji, že jste se dívali, děkuji za pozornost a těším se po prázdninách zase na viděnou.